Takže čaute lidi, zdraví vás Řízek a dneska si zahrajeme s kamarádem Ranked Reloady Duo. Dáme ready a jdeme do toho. Čus borci. No, jdeme dát jasně vin a doufám, že dáme tady Zaperovi Elite. To jsme mohli dnešní video. Tak doufám, že se vám tohle video bude líbit, dejte lajky a odběry, děkuju. Že jsem vzal 300 ping? Máš špatný internet. Já mám nejlepší internet. Nejhorší. No to je jedno. Jdeme domů, je cápek. Tak já ho zabiju, jo? Jasně. Tady už to Dát? ještě nepost. Budeme dát aspoň 20 bombů na tohle video, by se nám hodilo. Kdyby jsem viděl, se mi padlo. Nejvíc máme. Jde další. Já zabil duo, ty jsi nejlepší. Ty jsou, no já jsem nejlepší, oni jsou nejhorší. Já dostal Ty to snipe. A se rasuje. Já rasím se. Jsem stál na místě, kámo. Ty pojď není zase až tak špatný. Ježiši, to je sápek. On mi to zastavil. Já se respawnu. Dobrý, ale tím dál, jo? Já leď dál. Když se respawnu, tak dík si dneska máte. Máš dobře a já jdu zase do hry. Napište to do komentů, lidičky, jak se máte. Jsi řek? To napíšu do komentů, jak se mají. Jo, to by mohli, no. Doufám, že se mají dneska dobře, já se taky mám dneska dobře. Určitě vám tady Řízeček odpoví na to. Jo, napište do komentářů. Nice. Hlavně to... No, sápek ke mně spadnul. Jsi nevěděl, za jakým démonem letí. Ne, já dostávám o někoho jinýho. Já jsem dát. Nevadí. Zdrhej, já jsem na nohy jezdila, to mě mi dali záda. Dobrý, pohoda, daj ti záda, já to beru. Pojď, tam dej pas. No, to je pořád dobré. Já potřebuji airdrop nějaký, který je tamhle. No, jdou tam sápce, já jsem dát. Dobrý. Mám tam letět z mojí fialovou pinentě, no? Já jsem dát. Nejsem. No, nejsi dát. Mně padly všechny barvy, co jde. Hej, já jsem lucky, mě padl za ta infantry. A oni jsou u tebe. Sorry, já ti nemůžu pomoct. Já pohoda. Třeba ono tam jde. Co já jdu půjčat, protože jsem za já si na ně věřím, jo? Řekni good luck a zabiju já. Good luck. To bylo, to Tam. Je rád? To jsou 4. Jsem já. 24. Dá. Crack? Hezky. Jdeme na tamhle toho, jo? Já smáhnu. Běž na něho. Crack? Dát? Hezky. Máme to toho? Jo. Beru standardu. Utíká? Je dát, kámo. Což ty? Já jsem mu dal hlavu.
Ale kdyby to lidi, kámo, ty to uvidí. Je tam celý, který nemá vůbec nic. Kde? U mě. Kde? Buď chci pomoct. Nebo jdu za tebou teda. Ta krystalka, kterou mám na svý profilovce na YouTube. Mě by se mi kvůli tomu nechal. Asi no. Já se nemůžu trefit, mě zabije! Ona mě zabila! Ale dobrý. Hej, já skáču třeba 2v1, ale já jsem z toho třeba megabot. To byl Unrealak! Myslím, mě už je to, jo? Týpak. Já potřebuji medkit. Mám. Počkej. Sorry. Má jedno. Ještě? Pušil mě. Ty zabila duo? Ty pušil dolů. Jdu za tebou. Jde. Pojď. Nevím. Tady v tom je týpek. Jo, já vím. A ten mě nepušoval, ale. To je jedno, mě tady stalo. Neklej. Počkej. Můj aim. Tam je ta krystalka. Knock! Dá. 100 metrů. Chudá krystalka. On ji revivuje. Jsem tam. Druhá. Jo, Má zdrhá. crack. Má crack? Jo, má crack, pokud se Já mu dám nevídu. snipa. Jo, heal se. Čuti tam. Dostal jsem se zadu toho, jo, mám to. Od někať. Já tady spavnu, jo? Já respawní se. Máš když tak na mojí body máš karan ještě. A ne, to jsi ty. Chlape, já nevím, to... Řekl ti to někdy, že to jsi ty? No. Ale na airdrop, jo? Jo, jdi na airdrop. Mám spavleně, Bora, jsem dat. Spameři. Zezadu, zepředu. Z boku, kámo. Nevím to. Nevím to. Nevadí, když skočím dál od tebe. Nevadí. Máš na podropu? Jo, to jsi si tam. To mě nemá, budu dělat nový box. Já se snažím let k tobě, jo? Já mám to, že to máš úplně jiný hlas. Ty byl můj skar? To není to. Mě jde zezadu ty teď. Dám ještě jednu. Jedu na to běž, jo? Tam chodím rád, Já jo? musíme dát aspoň 15. A mám Eli. A mám... Hele, tady se někdo jmenuje Kartek. Co? Jo, pak tady někdo jmenuje Kartek. Co máme? Ne, tápek se jmenoval Kartek 69. No way. No way. To je hodně dobrý, když má extra dívka, no. Nice. Jako blinku. Potřebuji pásek. Potřebuješ? Ne, vyklepaný řízek to vždycky umírá. Neurou mě jde tamhle, tady, tamhle. Ještě? Lobby? Pozor. A mi jde. Co ti padlo? Už druhou hru, kámo, mě to padlo tam tu a další tady tu. To seš třeba skibery, no. jsem laker. Skibery? Skibery řízek. Skibery řízek. To bude dobrá výklad. Ty jsi kurva laky. Nebo jest prostý slova tam než tak vystřihnu. Jo.
vypípám, takzvaně. Jak by to řekl... Píp! Každej... Já jsem se netrefil. Jak by to řekl každej... Helpa. Co? Two Jsem daleko. one duo plus two duo is one tapek. But I'm going to... You're alive, you will not die, Monster! Kámo, kdybys to viděl, co se to právě stalo, tak... No, kdybys viděl v mém jenom videu, ne? Já jsem tam hrál reloady. Já tam, že... Prosím. A já, že tam v angličtině prej. Please, I want a sniper. A že mě tam padne zlatá snipa. To je Mám grappler, já si myslím, že se docela vzal. Možná tam není ten grappler. Bude tam jenom Hele, vezmu si double snipe. Víš co? Kámo, double pump, ale takový novější. Infantry, nějaká to sideways a combat SNGčko. Jestli tam nepadnou ty však vymužuje. Takhle mi To si padne. pro airdrop. Nemáš drop. Ano. Tak já jdu tady tam. Já mám za tu hru víc otevřených airdropů než čestek. My máme za tuhle hru otevřený airdropu. Ne, máme víc killů než otevřených airdropů. A jo, máme víc otevřených airdropů než killů. Máš pravdu. Dobrý, chvíli jsem si nevěřil. Když se padne spás, tak se děj. Škoda. Má jedno, dead. Zabil za ty nebo si nebyl? Au, já dostávám o nikodinu, já nemám healy. Máš healy? Ne. Tam má big shield, což je dobrý. Skoro hlava? To nebyl dobrý nápad si brát to. Nebo stáku? A byl. Jsi želba? Ne, tady máš matky. Jak mám? To je solo! On se healuje! A to healoval se, hele. Má možná spasa. Má. Ten druhý má spasa. A ten je tady, má ten je v tom Ne, on je křoví. v křoví. Je Co kreklej. jde? Jedat. On má tu zlatou tacku, ne? No, on má tam tady tu, já jí miluju. Krek, jede! Ta aura! Kubou. Jsou nejhorší typci tohle. Aury, kámo. Aura. Oba, jedna, ona má jedno. Deset fall. Crack? Ona se spomněla ta aura, já střílím na ní, jo? Jo. Dead? Ne, ona. Má jedno, fakt že jedno. Takže ultra jedno. 0 až 24 hodin hraje typek. Já jsem, Kamil má celou dobu sebe splaše. To je, zdrhej. Co? Má můj sniperku. Já nevím, on má můj sniperku, jo. Ty měl. To dovolili. Já nevím, to byl nejhorší typ celého toho. Co to je, kámo? Já jsem si na něj ještě dal takový krásný, jakoby, ne že klip, ale edit kurz takový. Musíme dát win, aby video skončilo. Dokud nedáme win, video neskončí. Mě sápek. Dobrá, Má jedno. Ne. Ničem. Knock? Já si je dodělaj. Reboot, to mě reboot endingu. Už je skončené. Ale od něka čutil ještě. Já vím. Někdo. Je jo? Nechod. Zádáš se, ne? Jsem viděl. Ne, on má jedno.
No, nemůžu jít pušnout, ale. Zůstaň nahoře. Já tam jdu. Jo? Dostanu se za tebou ještě. Cípnu, až se do toho dostane. Půjdou. Krásný. Nice. Crazy clutch. Drž. Ne, to měl držet a revival, to jsi dělal. Mám jedno. Jak jsem to přežil? Nevím. Nemůžeš sniperkou, oni tě vidí. Nevidí. Vidí to světlo. Jasný, to vím. Postav se na chvíli. Ty bych chtěl zpívat. Postav se na chvíli. Zastav se na chvíli. Dostaneš do huby. Takže jdeme red up. Let's go! Mám diatrojku! Já to myslím jako. Na to. Posadil teď. Zase skřivené věže. Do těch skurvený věže. Tak lidi, my zase padáme do té prostě jako věříme si, my chceme dát ten elite upy. Zastav se na chvíli. Staneš do hlavy. Kamo. Nemůžu mít. Máme, zastav se na chvíli. Já mám nejlepší loot, kámo. Já jdu pro lamu. Máš nejhorší loot. A jebu to. Bye bye. Bye bye. Zkusíme jako je glitch, já nevím, jestli on funguje ještě. Jo, já vím. S tím grapplerem, víš? Jo, tak já najdu grappler. Já mám grappler. Já to chci zkusit. Tak já ti ho hodím. Na video. Já ti ho hodím. Víš, jak se to dělá? Vím. Proč mi dát ty žíly? Dejte tady na to. A udělej to mezi tím. Dobrý, já se rozdělu. Já nevím, jak se to dělá. Tak jo. Musíš mi střelit 2 zdi a takhle. A ty budeš dělat asi tohle. Jo. Hele, musíš počkat, než si roztáhnu jako, vidíš? Ok, já to udělám. A musíš počkat, než se roztáhnu, jo? Jo, asi to funguje. Funguje to, no. A musíš počkat, než se roztáhnu, jo? Jo. Přesně jak se roztáhnu, tak vystřelíš. Jo, ale... Dělej znovu. No, já jsem to pokakal. Pojď najít grappler. Ty už nemáš? Nemám, já jsem dostala taky na grapplery, takže bych mohl... Já mám grappler! Ty seš laké. Já jsem to zrovna řekl, že mám lag na grapplery a padl mi grappler. Můžu? Jo. Typci! Jo! Koukej, kde jsem. No to vidím. Jeden ti jde záda tady, jo? Jeden ze zbra, jeden doza. Pusky! Pojď ještě druhý. On má tasku fialovou. Ne! Já už to ukončím. Náš? Ne, já bych to ukončil. Tak můžem. Jdem do lobby. My se loučíme tady se Zaperem. Doufám, že se vám tohle video bude líbit. Dejte lajky, odběry, komentáře a my se tady zdravíme. Video vyjde zítra. Čau! Ty pozdravíš? Čau!